Přátelé, zdravíme vás. Ahoj. U druhého dílu našeho podcastu Hlas lidu, ve kterém se dneska budeme bavit o takovém tématu, který poslední dobou hodně frčí, hlavně na sociálních sítích, a to je téma Body positivity. Přesně tak. Téma, který podle mě je ode zdi ke zdi. Co si o tom myslíš ty, Honzo? No, já si všeobecně myslím, že téma body positivity se vzalo trošku za špatný konec a schovává se za to něco, co by nemělo. Můžeš být konkrétnější? Konkrétnější. No, přijde mi, že já teda nevím, jak to vnímáš ty, jo, ale mně přijde, že body positivity, což jako pro někoho z vás třeba kdo neví, tak je nějaký sociální hnutí, kde já jsem dokonce našel nějakou definici tady na Wikipedii dokonce. Ale to mě zajímalo. Body positivity, sociální hnutí, které podporuje pozitivní pohled na všechna těla bez ohledu na velikost, tvar, odstín pleti, pohlaví a fyzické schopnosti. Zastánci se zaměřují na ocenění funkčnosti a zdraví lidského těla namísto jeho fyziologického vzhledu. A tady by jsem rád podotknul, že tady ta poslední věta zaměřují se na ocenění funkčnosti a zdraví lidského těla namísto jeho fyziologického vzhledu. To je chucpe. A mně právě připadá, že se za body pozitivy schovávají i 150-kilový prasata a to mi vadí. Hele, mě by nevadilo, kdyby to bylo 150-kilový prase, tvýma slovama, který má jako nějakou nemoc, problémy s hormonama, že skutečně mu funguje špatně štítná žláza a ten člověk a dělá, co dělá, je obézní. Ale pokud je to někdo, kdo si absolutně neváží toho dárku, který dostal, to znamená, že má krásný, zdravý tělo, který on ničí a není ochotný se zamyslet nad tím, co do toho těla dává, tak v tom případě je to pro mě totální nesmysl. No, ale já bohužel jako tím, že jsem fitness trenér a jako jsem s těma lidma často v kontaktu, tak mám několik klientů, kteří prostě mají takhle tu morbidní obezitu. Mm-hmm. A když se snažíme jako rozklíčovat to, proč to je, nebo proč se jim jako nedaří dlouhodobě hubnout, tak vlastně zjišťujeme, že oni několik let nedodržují tu životosprávu, špatně spějí, špatně se stravujou, špatnejma věcma, bez nulový pohybový aktivity, tak... Počkej, co tam je nulová pohybová aktivita? Jakože nedojdou ani na ty ledničky už? No to právě, že jo, ale že jakože se nehejbou, nechodí na procházky, nechodí do přírody, nechodí jako dělat nějakou aerobní aktivitu, třeba, já nevím, běhat, nebo jako, víš, něco jako dělat. Ta dnešní doba bohužel k tomu nahrává, že máme sedavý zaměstnání, jako, nebo stojíme na jednom místě a blablabla. Jako, takže to je jako nešvar, ale na druhou stranu ty lidi, když vidějí, že jsou jako už víc obézní, než je jako zdrávo. Třeba jako já? No, to je v pohodě, úplně normální, protože mám samozřejmě... první stupeň obezity, dělal jsem nějaký test? A věřím tomu. Ale jako ještě to není tak úplně hrozný jako ta morbidní obezita. Jako okay. Třeba víš, kdy už opravdu máš, nevím, ty vole, 50% jako tuku nebo něco takového. To už je jako fakt blbý. Protože samozřejmě taky je obezita, jo. Jako nějaký množství toho podkožního tuku je žádoucí, že jo. To tělo to potřebuje, že jo, pro správné fungování všech hormonů. Kolik máš ty? 2-3%? Ne, 12 třeba teďko řekněme. To je dobrý. No. A ty chlapy by měly mít třeba řekněme někdy kolem 18, 20, jo. Ženský klidně 25, že jo, pro to správné fungování těch hormonů, to vylučování těch hormonů a podobně. Včetně prsou asi, ne? No jasně, samozřejmě. Ale potom, když už to překlene nějakou hranici a ty lidi vlastně se doberu s těma klientama k tomu, že oni celý roky nic jako nedělají a teďko se hrozně divějí a mají tendenci to schovávat za to body positivity právě jako, že hele, no tak vypadám tak, jak vypadám, jako, ale je to v pohodě. Není, no, protože tím trpí klouby, protože tím přesně trpí cévy, žíly, srdce, který prostě musí táhnout ty vole jako ten motor, tuhle to šílený tělo, ale víš, co mě vždycky přivede jako až do deprese? Co? Když se podívám na takhle někoho morbidně obézního a na někoho hubenýho pod rentgenem a vidím, že mají úplně stejnou tu muskulaturu. Že mají všichni stejnou tu kostru, jenom ta kostra toho obézního člověka je takhle extrémně předimenzovaná tím tukem, který prostě ty lidi musí tahat. A k tomu ale musím říct, že já mám
jako morbidně obézního synovce, kterýho miluju. Fakt? Honzík se jmenuje, hrozně hodnej, šikovnej kluk. Je to operní pěvec, ale momentálně se živí tím, krom toho, že hraje v divadle, tak dělá dělníka ve špitále, vozí pacienty na vyšetření, na operační sály, pečuje o ně a léčí je tam zpěvem. Normálně tam těm lidem prostě zpívá. To je hezký, ale. A ten Honzík náš už byl obézní jako dítě. A dejme tomu, že měl ve 12 letech přes 100 kilo. Určitě. Ty vole. Jo. Jestli tě křivdím, sorry, teďko budeme nějakých 150 určitě. Možná víc. Takový to, že už se nevejde do té plastové židličky na grilovací, že tam prostě sedí takhle jako mimo tu židličku. Jo. Hrozně krásnej, chytrej, hodnej člověk, ale asi se nemá z nějakého důvodu podle mě rád. Asi nějaký špatný vzory. Ale ten Honzík, tak se mnou vyšlápnul na můj oblíbený velký ostrej na Šumavě. A já jsem mu nahoře strašně gratuloval, protože jsem mu říkal, že zatímco já, když jsem byl jako vysekaný, vymakaný, tak jsem si vyběhnul úplně v klídku na ten kopec a fňukal jsem stejně, tak on tam vytáhl 2 pytle cementu. Ty vole, hodně dobrý. Dobrý, ne? Ale ona je pravda, že mám jako několik klientů, kteří jsou takhle jako obézní a paradoxně všichni jsou na tom pohybově trošku jinak. Jako. Mám klienty, kteří jsou extrémně pohybliví, dokážou boxovat jako na pytli, prostě nějaký intervalový trénink a odjet jako intenzivní jako heat trénink nějaký, víš, krátký pauzy jako dřou. U mě jako zamakat dokážou se hejbat i tady s tou extrémní váhou, ale potom jsou lidi, kteří mají takhle tu extrémní váhu a nedokážou se pomalu jako zvednout ze židle. Je to způsobený ty rozdíly kortizolem třeba? Ono tady tohle to je jako třeba ten jeden klient, o kterém se bavím, který je takhle pohybově jako nadanej, tak ten měl nějakou pohybovou průpravu už jako v dětství, jako že byl hodně sportovec a tohle to dělal hodně těch aktivit a nějakým způsobem mu to potom vydrželo i do budoucna. Je to Bud Spencer? Je to Bud Spencer. A i v rámci toho svého podnikání, který dělá, tak jako se musí jako dost hejbat, takže se tak nějak jako snaží jako udržovat. I třeba občas chodí na ty procházky. Ale a nějaký ten pohyb jako si zachová, ale potom jsou ty lidi, kteří opravdu jenom se cpou třeba a nehejbou se a tam už potom jde do prdele i ta možnost jako vůbec s tím tělem jako umět pracovat. A to už začne být jako velký problém potom. No a proč prostě jako řekněme si úplně na rovinu, že tyhle lidi jsou extrémní zátěž pro zdravotnický systém. Ty vole, to je krutý. Jo, je to tak, ne? Jako je to pravda samozřejmě. Hele, jako... jak často navštěvuješ doktora ty? Platíš si zdravotní pojištění? Jo, tak já k doktorovi nechodím, na to nenávidím. Jo, tak to máme stejný, protože já mám pocit, že to je přehlídka ztraceného času. Sedím já v čekárně, nic tam někdo rejpe. Prostě, a tak dále. Takže k doktoru jako fakt, když už je mi jednou za rok extra blbě, nebo možná obrok. Ale chtěl bych chodit každý rok na preventivní prohlídku a to se nesmí. Takže já s každým... Počkej, jak nesmí? No to, protože ti to pojišťovna nezaplatí. Cože? Jo, to je jenom jako do nějakého dětského věku, že jo, asi do těch 18 a pak už ne? Ani do 18 si myslím, prostě zdravotní pojišťovna ti proplatí a teď nechci kecat, buď to jednou za rok a půl, anebo jednou za 2 roky preventivní prohlídku. Ale kdykoliv tě bolí hned na malíčku, tak tam prostě můžeš jít, jo. Mně to připadá naprosto nenormální. A teď se dostanu k jádru pudla. Mně by prostě přišlo normální, kdyby existovaly nějaký terapeutické skupiny, které by tyhle já nevím, budeme říkat prasata nebo nebožáci. To je dobrý, jako tohle. No. Jo, protože... který by tyhle nebožáky rozhejbali. Jo? Protože ty jakožto fitnessák víš, že to není o tom, že musí tyhle lidi zvedat nějaký šílený železa, protože oni už ty železa mají v sobě vlastně. Jo, no. Oni už mají ty činky, jim stačí jejich tělo a ten nejpřirozenější pohyb. Kdyby, a já teda jsem na to silně alergický, na ty hodinky a ty pásky a měření. Mě každý kámo říká, kolik ten kroků, pro boha, mi to říká úplně crazy, jako, jo. Ale ať se jde prostě projít ten člověk. A myslím si, že procházka nějakou svižnější chůzí na hodinu, bez toho, aniž by počítal ty kroky, tak bude mít extrémní dopad na to jejich zdraví. Jako je to pravda. Ale ty jsi tam dobře nastínil jednu věc, jako, o který se tady chci bavit právě, že tady ty lidi ve většině, nebo ve velké části případů to není o tom jenom, že by to tupě jako nažrali a spali do sebe horem dolem jako všechno možný jako a cíleně takhle to dělali. Spousta těch lidí jako ví moc dobře, jako co dělá špatně a podobně. Ale tady u těch extrémně obézních lidí je dost často problém ten, že je to spojený s tou psychikou. Že se nemají rádi, že zajídají nějaký jako stresy, zajídají nějaký deprese,
jsou ve stresu, díky tomu mají vysokou hladinu kortizolu, díky tomu to tělo ukládá víc toho tuku a blablabla, takže potom to může být takový začarovaný kruh. Ale právě mi vadí, že tady ty lidi potom, obzvlášť jako když to jsou i třeba influenceři na sociálních sítích, tak nejsou schopní těm lidem to odprezentovat tím způsobem, jako nalejt jim toho čistého vína, ale body positivity je super, ale mějte se rádi za to, tak jaký jste, jo. Mně napadá, že by mohli říkat, jsem sice jako fyzicky v prdeli, ale aspoň nejsem chudej. To je pravda, některý ono. Ale jako mělo bys to spíš jako prezentovat tak, jako že to body positivity spíš jako mít rád tu svoji duši, mít rád sám sebe jako za to, jaký jsem povahově, co jsem třeba dokázal a podobně. A od toho odvíjet to, mám se rád, nechci se ničit, tím pádem na sobě musím začít pracovat, protože nechci být tlustý prase, nechci umřít dřív kvůli jako tomu, že to zatěžuje kardiovaskulární systém. A takhle by se to mělo prezentovat. Ne tak, hele vole, jsem tlustá kráva a je to úplně v pořádku, berte si ze mě příklad, já nic nedělám a vy to můžete dělat úplně v klidu, protože vám se nemá nikdo co smát. Já neříkám, aby jsme se jim smáli, to v žádném případě, ale aby jsme říkali, že být tlustý není prostě OK, ale že musíme zapracovat na tom body positivity z pohledu té duše, aby jsme se všichni měli rádi a měli jsme přirozený tendence k tomu prostě nebejt tlustý. Protože když se člověk má rád, tak se nechce v zrcadle vidět tak, jak vypadá. Protože na sobě cítíš, že se nemůžeš hejbat, že se ti špatně dejchá, že nemůžeš pořádně ležet na boku, jo, a podobně. To přece ten člověk jako musí vědět potom. Teď se bavím o dospělém člověku, ale co obézní děti? Kdo jim to vysvětlí, jak jim to vysvětlíš, protože tam je špatný ten fundament. A já se dostávám, my jsme o tom mluvili minule. Ve škole nás učí, kde se píše měkký tvrdý i, kolik je 4x6, ale neučí nás, jak funguje do prdele to naše tělo, jak funguje ta naše duše, víš? Co to jsou city, pocity, co to je sebepřijetí, sebeláska. Nikdo nám nevysvětluje, jak já furt se k tomu vracím, k tomu daru toho těla, jo? Protože jsem viděl ty 2 porody a protože vidím ty moje geniální dětičky nádherný, tak se prostě furt dokola musím vracet k tomu, že do hajzlu, jak to, že ta ženská obézní nebo hubená, to je úplně fuk. Prostě utratí horentní sumy za kadeřníka, za nechty, vole, za kabelku. Chlapi si koupí nejlepší volej na káru, na auto, ale na to tělo serou. Jak je to možný? Jak to, že prostě chceme, aby ty lidi ocenili naše auta? Já bych chtěl, aby ty lidi ocenili, jaký jsem fajn, jak bez zadýchání vyběhnu kopec, jak prostě i v 50, v 60 jsem jako jogín, víš, a to mně připadá ta meta. Ale to v té hlavě nemáme. My prostě furt jedeme ten narrativ toho úspěchu, těch peněz, těch kár, těch baráků, těch dovolených, ale nejedeme ten úspěch toho, takhle se připravuje dobré jídlo, takhle se chováme k tomu našemu tělu, protože to je nejvyšší dar. Ty vole, a neřeší to ani politici, ani ve školství se to neřeší, ani doktoři to neřeší, podle mě, neřeší se to prostě na žádný úrovni. Ty vole, mě trošku až úplně jako připadá, že se tady to tomu, já nevím, jak to říct, státu jako hodí, víš, jakože je určitý procento takhle těch lidí, kteří mají takhle ty problémy s tou nadváhou, aby prostě se to procento těch úmrtí těch lidí drželo na nějaký jako úrovni, aby jsme se nepřelidňovali, nebo víš, jako, protože jinak si nemůžu vysvětlit, proč bychom jako to v těch školách jako těm dětem jako nevštěpovali tohle, jako víš, jak se k sobě chovat. A jakože když jako vidím na sobě, že přibírám nějak nekontrolovatelně, takže by jsem si měl něco dělat, že to není OK. Všichni se tady bavíme o nějaký dlouhověkosti, všichni chtějí žít co nejdýl, ale jako přitom jako se zabijíme už třeba od toho dětství nějakou nadváhou. Jako, bučkem, uzeným, sladkostma. Když to tělo prostě přetěžuješ, to srdce, že jo, tak to ono odejde prostě dřív, to je holej fakt. Jako. To jako jinak nejde. Tak když prostě budeš přehřívat pumpu v autě, tak tě prostě odejde, no. A ta pumpa v těle funguje stejně. Přesně tak. No, to není v tom, že by to byl něčí záměr, protože to zdravotnictví se řítí do černé díry. Prostě už. Myslíš? Jo, nenasytnost lékařů, promiňte, a nenasytnost zdravotních sester, kde se to úplně podle mě jako otočilo. Jak to myslíš jako? Myslím to tak, že moje maminka, ať je jí zem lehká, byla zdravotní sestra a říkala celý život, že to je její poslání. A na všechny ty pacienty byla extrémně milá a byla ta zdravotní sestra těch lidí, byla ta sestra, která je prováděla tím vyšetřením, aby se nebáli, pohladila je po čelíčku, když byli po operaci a nikdy neřešila, jestli za to má hodně nebo málo. A mně se dneska zdá, že ty sestry si jako ochočily ty špitály tak trošku pro sebe a že už si do toho špitálu chodí jenom prostě pro větší ledničky, větší televize, delší řasy a krásnější nechty, ale že už tam nejdou dělat tu službu.
a jsem z toho hrozně rozlazený. Tohle je jako divočina, ale je i spoustu jako třeba těch obezitiologických ambulancí, kde se přímo tady s těma lidma třeba takhle s těma obéznějšíma jako pracuje a oni dost často ani tady ty zařízení si s tím nevědějí rady. Natož pak, aby jako si s tím věděla rady nějaká zdravotní sestra, víš? Nebo jak se s tím můžou vědět rady? Protože ten člověk tam přijde, je tam s těma 10 minut zase do prdele. Jo? Musíme vysvětlit to, že za to zdraví primárně si zodpovídá ten člověk sobě. Jo. A my máme furt ty tendence říkat, a oni se o mě doktoři postarají. No ne, ten doktor tam za ten den má 50, 60, 100 pacientů a z těch 100 pacientů, kdy ten doktor už je jako nasranej, podrážděný, tak dejme tomu, že 80, 90 tam jsou úplně zbytečně, protože nemají ten narrativ toho, že se musí starat o to svoje zdraví, tak si dají ten bůček a dají si to pivíčko a tu tláču a dají si 4 večeře, pak to zatáhnou fernetem a místo toho, aby to potom šli rozdejchat a vyprdět do lesa, tak se prostě natáhnou k telce. Jo? Je to jako, když tady kážeme tu vodu, že ty lidi by se měli o sebe starat, bychom měli přijít i s tím řešením, no. Je to, podle mě je to prostě problém jako většiny dnešní společnosti, že všichni bychom tak nějak jako na určitý úrovni potřebovali psychologa. Víš, protože dobrý, já třeba nejsem tlustej, ale mám zase jako nějaký jiný psychický, jako třeba bloky, nebo že ti padají vlasy? Ne, to bereš jako psychický blok, udělej si něco, vole. Vyrábíš tu kosmetiku, tak to zachraň ty, vole. No, včera mě přišly vzorky dermarollerů. Co to znamená? Jako ten? Jo. No, to taky nefunguje, ne? Už tomu děláme sérum. A funguje to? Ne. Mám to vystřihnout tohleto? Jo. Nemusíš, ne? Hele, ten můj přístup k tomu je, že nikoho nevychovávám a ty lidi... Počkej, to k tomu se vrátíme teda, jo? Na to už jsem se tě totiž jednou chtěl zeptat, vole. Řekni mi teda, k čemu tady ten roller, takový ten pichláček, že jo? Je to takový ten pichláček? No. K čemu to jako je, když, aby jsem si tím masíroval, vole, to CDčko vypálený? No tak primárně prokrví tu pokožku. Dobře. Prokrvení je super, ale toho prokrvení já jsem schopný dosáhnout produktama, který třeba jako pálí. Víš? Dobře. A tady tím jako to podpoříme, jo? Tím rollerem jako. Můžeš, ano. A co to bude mít za následek? Zároveň, prokrví a zároveň tím, že to propíchneš, tak se dostane ten produkt, který má podporovat ten růst vlasů do hlubších vrstev. Znamená to, že když mi jako na tom místě ty vlasy jako nerostou, takže tam můžou znova začít růst, nebo? Pokud tam máš ty kořínky, jenom jsou líní, ty folikuly, ze kterých roste ten vlas, tak ano, to se může skutečně stát, ale pokud tam nic není, tak je to jako kdyby si zalejval pole, kde není zasazená brambora a říkal by si, do prdele, tady mi jako Počkej, a jak to poznám, jestli tam jako mám ty folikuly nebo ne? No, jako když už mám to vypálený jako CDčko a mám tam holý to místo, jak to znamená, že tam nejsou? Můžeš se podívat? Můžeš. Počkej. Tak to se hajzlu. To je tak hladoučký, víš, jako když je takový úplně hladký, jak to takže poznáš. tam není. Takže Turecko. Turecko. Takže tak, no, takže dobrý. Jako. Hele, ještě s tím rollerem, já to musím dokončit, jestli to vystřhneme nebo ne. Je mi to vlastně v zásadě jedno, protože já mám značku No Bullshit a 8 let říkám, že to kolečko je úplně bullshit. Nicméně musím říct, že moje kamarádka, která měla extrémní akné, taky to jako fakt pomohlo. Jakože si tím rolovala ten ksicht a pak tam ty produkty se dostaly hloubš a zachránilo jí to. Jo, jakože měla jako fakt extrémní množství zánětů, uhrů a v obličeji jako zvíře. Od kdy mají zvířata uhry, ty? Já jsem neviděl žádný zvíře, vole, s beďarama se posral. A teď je kočka prostě, no. Kočka má ty uhry? Teď je kočka, jakože hezká. Jo, takhle, aha, já myslím, že kočka má beďary. A já vlastně říkám, kdo jsem, abych někoho vychovával, kdo jsem, abych někoho soudil, neřeším to, takže moje tendence je spíš jako se stahovat pod tu peřinu a vyhýbat se tomu. A lidi mi neustále píšou, a chybí mi u vás ten dermaroller a potřeba bych u vás ten dermaroller a chtěl bych, a vy tady máte to sérum proti tomu padání, ale nemáte ten dermaroller, to taky mu dodám. OK, jo. Dobře. Protože pokud tam je ta poptávka a já jim umím zajistit kvalitní ten produkt, tak jim ho dám rád. Mimochodem tady tím oslím můstkem se dostáváme k tomu, že my tady nechceme nikoho jako, my tady nechceme moralizovat víceméně, ani nikoho jako špinit nebo se nikomu posmívat, jako ty seš tlustej, blablabla. My se tady snažíme jako spíš poukázat na to,
jak to hnutí body positivity se zneužívá a jak se našim dětem, který to sledují třeba různě na sociálních sítích, nebo třeba i v televizi, nebo já nevím, protože televizi nesleduju. Tak, ale máš krásnou televizi. Jo, děkuju. Tak jak se jim podsouvá prostě to, že tady tím způsobem vypadáte úplně v pořádku a můžete v tom v klidu pokračovat, jako tady v tom huntování, jo. A mělo by se to brát jako jinak, spíš jako, že srovnat si v hlavě, jestli skutečně je to pro mě v pořádku, jestli se tak cítím jako dobře, anebo jestli se tím jenom hájím nebo obhajuju nějakou svoji pohodlnost. Víš, zároveň ale jak k tomu přistoupit, víš, protože já říkám furt dokola, že to tělo je dárek, ten život vůbec je dárek, já to tak jako vnímám prostě, jo, ten zázrak toho života, zázrak té přírody, z toho jsem každý den pav. Ale kdo to těm dětem má vysvětlit, když ty rodiče sami často už jsou jenom v tom mobilu, čumí na tu televizi a vlastně je to o tom, že ráno stanou, jdou do práce, tam udělají nějaký podprůměrný výkon, vrátí se z práce, chlapi si otevřou lahváče, samozřejmě ne všichni, jako zobecňuju zbytečně, ale rozumíš, jak to myslím. A tyhle ty chlapi, kteří prostě přijdou z té práce, hodí ty nohy na stůl, otevřou si to pivko, pustí si ten fotbálek, dají si ruku do trenclí a super. Vychovávají ty děti tohle z tom, jako, tak jak z toho ty děti mají prostě vzejít. Jako ta škola nezachrání. Jo, to školství je v prdeli, No, protože stejný od Marie Terezy, bohužel, no. Ty vole. A tam byl hlad spíš, takže tam jako měli opačný problém, jo. Ale dneska prostě žijeme ve skutečně blahobytné společnosti. Já to můžu říct, že žijeme v blahobytné společnosti, protože jsem nedávno byl v Africe, v Keni, a tam jsem viděl, co to je nemít vůbec nic. Byl jsem v těch getech, který jsou k uzoufání, chtěl jsem je tam hrozně brečet. Jaj. A my fakt žijeme v blahobytu. Prostě otočíš kohoutkem, teče ti voda, teplá, studená, otočíš kohoutkem, máš doma teplo, jdeš do krámu, kde je nekonečné množství pochutin a taky nějaký procento potravin. Máš doma elektrický nebo plynový sporák a když nemáš ty prachy, tak si uvař prostě polívku na týden, uvař si prostě něco, cokoliv, co ti nějakou tu výživu dá, a když ještě ke všemu nemáš prachy, nechoď, kámo, do těch hypermarketů utrácet je, nechoď do těch, já nevím kam všude, ty prachy utrácet, a běž do lesa. Spoustu těch věcí, které tě vedou k tomu, aby si byl zdravý, jsou úplně zadarmo. Proběhnout se, jít do lesa, něco jako prostě někam na vandr. Hele, když byl covid, já jsem zbalil krosničku, zbalil jsem moji dceru a šli jsme prostě na den chodit po lese. No, jo? To je super, no. Tyjo, a my jsme spali jako špalíci, úplně spokojení. Leželi jsme 2 hodiny na louce, koukali jsme na mraky a říkali jsme, co tam prostě vidíme. Pak jsme si udělali čajdu na vohýnku, udělali jsme si bušty a jeli jsme zase potom vlakem zpátky. A to podle mě je zdravý přístup k tomu životu. Ale já jsem v takovém aktuálním rozpoložení, si říkal s tím psychologem, mentálním kaučem, čímkoliv takovým, vážně nad tím uvažuji, protože jsem prostě neustále rozsekanej. A já mám aktuálně tu věc, že když se jdu projít do lesa, nebo když se jdu proběhnout do lesa, nebo když bych měl jít na kolo nebo cokoliv, tak se cítím provinile. Proč? Jakože věnuješ jako čas něčemu, co ti nevydělává peníze? Že ti utíká práce? Jestli jsem na tom světě proto, abych šel do toho lesa se projít. Počkej, co to je za myšlenkový pochod? Jako? Můj... Jako co by si podle teda toho myšlenkového pochodu v tom lese, co by si teda měl dělat správnějšího v tu chvíli? Já nevím, něco užitečného třeba, já nevím. Užitečného? Nevím, co to je, neumím to pojmenovat. Já třeba mám tendenci jako v tom, že mi připadá, že jak jsem odešel z práce a začal jsem takhle se věnovat tady tomu, dělal v továrně. Tak mi připadá, že cokoliv, co mi nevydělává peníze, je pro mě ztráta času nebo hřích, jakože nevěnuju ten čas něčemu, co vydělává peníze. Jo. Jak jsem víceméně zesranej z toho, že jako budu mít těch peněz málo, nebo že je nedokážu jako podnikatel vydělat. Jak jsi na tom? Tak docela pojď. Super. Ale stejně to v hlavě mám v tom pozadí, že neumím taky úplně jako vyloženě vypnout a říct si, ty vole, teďko si tady budu, já nevím, číst venku knížku a místo toho, aby jsem třeba natáčel nějaký videa, který vím, že má nějaký potenciál, nějaký výdělku. Mám s tím trošku problém, jako to přiznám. Hele, já když chodím, v tom minulém podcastu jsem říkal, že jsem začal běhat. Běhal jsem fakt 14 dní, byl jsem šťastný a to tělo na to hrozně rychle reagovalo. Běhal jsem 14 dní na ploužáky, na extrémně pomalé věci, nebo na podcasty jsem běhal.
a to tělo po těch 14 dnech jako fakt reagovalo úplně skvěle. Jo? Je tam taky nějaká svalová paměť, já musím, že jsem 10 let jako poměrně dost cvičil. Jasně. A teďko, co mám novou firmu, tak jsem jako prase, tloustnu akorát, protože se věnuju té práci a stresuju se extrémně. No, ten kortizol, to Ale je svinstvo. já i když jsem šel na ten běh, i když chodím na ty procházky, tak ale stejně chodím s tím telefonem a při tom telefonu vymýšlím věci do práce, píšu to těm spolupracujícím, telefonuju s právníkem, telefonuju s grafikem, telefonuju s mojí kolegyní nějakou, prostě vyřizuju věci do té práce. Aha. A i kdybych nakrásno mohl třeba jít do bazénu, tak tam nepůjdu, protože bych měl hrozný výčitky. Jaj. Radši budu teďko aktuálně v tomhle nastavení prokrastinovat na gauči, protože vím, že jsem u toho mobilu a že když se něco šustne, že to můžu okamžitě řešit. Jaj, no, to je prostě ono, no. Tady to si myslím, že je taky velký problém jako těch podnikatelů, že umět si srovnat jako ty priority, že tady ten čas je pracovní a tady ten čas je osobní, Jo. aby vždycky člověk měl hodně toho času prostě na sebe, na ten seberozvoj, na tu sebelásku, protože jinak je to cesta do pekel a právě do takovýhle prdele, jako. Do té psychické jako černý díry. Je to černá díra. No, to je prostě špatný tohle. A to jsem dospělý chlap, táhme na 40. Ty vole. Mám s sebou zkušenosti, už jsem prodal 3 firmy, stavím teďko další firmu, s tebou tvořím podcast, s kamarádem Honzou Smetanou tvoříme další podcast. Jako, že těch aktivit je spoustu zkušeností a stejně jsem v prdeli. A teď si představ tu 8-9 letou obézní holčičku, která nemá vůbec žádné zkušenosti. A teď ale ona je obézní, protože má nějaké trápení, protože má špatný rodinný background, protože něco, přesně. nemá kam utéct, ona nemá svůj výdělek žádnej. Ty vzory jsou jenom ty lidi kolem ní, který třeba budou lhát a budou říkat, dej si ten bonbon, dej si tu čokoládku, nejseš tlustá, prostě a tak dál, a tak dál. Jsou v prdeli ještě víc než my. No ty vole, jo, no, protože oni jako to nedokážou v té hlavě srovnat, no. A právě jenom, potom že je promiň, ale tenhle ten člověk, tady pro ně to body positivity chápu, tak aby se jako nezbláznili, protože oni nemají to vedení, oni nemají jinou možnost a můžou jenom propadnout do toho, že se budou nesnášet, jo. Tady... No a právě proto si myslím, že ta práce těch influencerů nebo těch lidí, kteří o tom mluví nebo propagují tady to hnutí toho body positivity, by měl být primární úkol ten právě říct jako, že hele, není to OK, ale nemáš si za to nesnášet, protože to není úplně třeba tvoje vina, ale musíš na sobě pracovat z té psychické stránky, jako. Jo, že není to OK pro tvoje zdraví, zabíjíš se tím zaživa, je potřeba si tady to přiznat a měj se rád, měj se ráda, zamysli se nad tím, zkus si o tom pobavit s rodičema a vymyslete nějaké řešení. Dík psychologovi nebo něco. Jako jasný, u těch dětí je blbý, že dost často vyrůstají v prostředí, kde ty rodiče vůbec jako nejsou psychologicky políbený a vůbec nemají ponětí, jako že jejich děti taky rozsekaný. Nebo jsou taky rozsekaný a vůbec nemají ponětí, že jejich děti mají nějaký trápení a že v podstatě jenom zažírají nějakou šikanu třeba, nebo zažírají nějaký žal, vole, nebo nějaký nedostatek lásky, jo. Je to prostě průser tohle. No vždycky musíme si asi jako říct, že než se to žrádlo stane tím návykem, tou drogou vlastně, tím nezdravým návykem, takže tím něco kompenzujeme, že jo? My potřebujeme ten endorfin sobě proboudit asi. Jo. Prostě my jsme zvířata, který se honíme za endorfinama, za hormonama štěstí. A ten hormon štěstí si můžeme buď to dopřát tím žrádlem, nákupama, televizí, zážitkama, který jsou ale ty dráhy toho hrozně krátký, takže tuhle si musíme za 2 hodiny vlusat znova. Jo. A nebo prostě holce překecáme a jdeme se projít, proběhnout do toho lesa, zajezdit si na kole, na kolečkových bruslích, zahrát si benďas, zaplavat si, a já nevím, cokoliv se prostě nechá dělat, jakož tu knížku skvělou, teda úplně mimochodem. A mám z toho hrozně dobrý pocit. Jakou? Od Ivana Krause, to je bratr Jana Krause, jmenuje se to Rodinný sjezd. No. A je to o tom, jak za komoušů vlastně celá ta rodina toho Jana Krause se rozprchne na všechny možné světové strany, do Jižní Ameriky, do Severní Ameriky, do Německa a tak dál, a jak se pravidelně potkávají. A do toho jsou prolnutý vzpomínky jejich otce, který byl v koncentračním táboře a přežil to, který byl natolik chytrý, že i v tom koncentračním táboře si udělal svoji firmu. Ty vole. Můžu to říct? V rychlosti? No, můžeš. Hele, s kámošem si vlastně uvědomil, že ty Němci jsou tak strašně svázaný těma pravidlama, že si netroufají... Ty vole. Dobrý? Jo, dobrý. To já jsem měl na zem, tyjo. Ty krásně. Mám se vás podívat, jestli... Já se vás tu pochlácholi. Běž.
Stopneš to? Nenapadlo. Ty bláho, a my jsme si říkali, tady to je úplně bezpečný. Asi dobrý, ale. No máš tam normálně jámu. Jo. Jsi to rozseknul, to čilo. A teče to? Neteče. Hele, Honzo, máš náplast? Já náplast nemám, ale myslím. V autě v lékárničce? Podívám se. Náplast stejně není podle mě předepsaná. Tam je gáza a nůžky, ale náplast ne. Jo, jste si fakt jak dal pěkně, no. Ale tak, Je mi to líto vlastně, ale jak to vypadá, tak to můžete, já se to měl před sebou na dveře. jste smutný, jste koukal do země. No do prdele. Jo. Já jenom jak to vypadá, jestli... Jako jsi se popral, no. Jako na holky to bude fungovat rozhodně. Ne, je to dobrý, ale to je dobrý. Jo. Jo, díky. Je mi to líto, tak se držte, nashledanou. Mám to zavřít? Asi radši jo, ty vole. No do prdele. Já nevím, kde jsme skončili teda. Kámo, děláš si To prdel. auto se úplně otřáslo celý. Já myslel, Tam že nás tlačítko, někdo... já to zavřu klíčem. Já myslel, že nás někdo narval. Já taky, no, já jsem říkal, ty vole, to není možný, jo. To má tam normálně díru, já jsem na to, takhle jsem to normálně rozkliboval, že jo, tam prostě úplně jáma. Tady už, vole, monsle, prostě. Ty píčo. Kam šel? Já nevím, podle mě šoku, prostě. A jako byl dobrý, že mi nenadával, jo, já jsem říkal, Tak proč by tě nedával? Tak jako proč umí do země? Tam, on tam vidí, vole, takovýhle panel. já jsem se ptal, jestli je smutný, že kouká do země, a on říkal, že svítí sluníčko, koukal do země, no. Tyjo, to je mi líto, no, ale... No tak ty krávo, hochu. Mě úplně vorosilo, ty vole. Jak to tam můžeme asi přiznat, ne, co se stalo? Cože? Že navážeme tím, že řekneme, co se stalo? Já to tam nechám, to stříhat nebudu. OK. To furt běží? No běží. Je takhle. Do prdele. Hele, takže právě jsme si mysleli, že na nás naboural divoký prase, ale byl to člověk normálně, který koukal do země a rozsek si čelo a jako hrozně Hrozně ne, to nebylo tak hrozný, tak Jako- na stech, na dva, no. tak jako má tam 2-3 centiáky, no, udělaný. Prostě strefil zadní sklo auta, který bylo otevřený, abychom tady s Honzou mohli dýchat. No ty vole, no Našem chápeš podcastovém to. vanu. A OK. Hele, já nevím, kde jsme vlastně teda skončili. Já taky ne. Bavili jsme se o body positivity, mám takový tušení. Jo, počkej, ale chtěl jsem tím i říct, že byste neměli koukat do země, když chodíte, neměli byste být v depresích. Ale chtěl jsem taky říct, že tohle se netýká jenom lidí, kteří mají jako tu nadváhu, ale týká se to i lidí, kteří jsou jako třeba s tou podváhou, protože i spousta lidí, kteří jako nejedí a týrají se tím hladem, nebo prostě kvůli nějakému psychologickému nátlaku svého okolí právě zase extrémně hubnou a naopak mají třeba nějaký poruchy příjmu potravy. Ale furt jsou ty lásky. A přesně. Sebepřijetí, láska, emoce. My jsme společnost, která totálně odštěpila člověka od toho bytí na té zemi. A nikdo mi to nevymluví. Jsme taková ta typicky britská společnost, která se nechce bavit o narození, protože to může být nechutný. A absolutně se nemůžeme bavit o smrti, protože jsme nevyspělí. A nemůžeme se bavit o žádných bolestech, protože to je negativní, my přesně nebudeme šířit negativní vlny. A teď jsme takový svázaný, že se teda všichni potkáme, nechceme nikdo nikoho urazit a teď si jak se máš a to bude na hovno, ale protože se to nenosí, tak řekneš, je to fajn a takže ti řekne, je to fajn. Hele, a to je dobře, že jsi na to narazil, protože vezmi si, jo, potkáš nějakého tvýho kámoše, kterýho si jako dlouho neviděl, třeba, jo, a on třeba přibral, vole, já nevím, 50 kg, najednou je z něj prostě bůřt, jo. A ty ho uvidíš a nemůžeš mu říct, jako, nebo ty bys mu chtěl říct, hej kámo, seš tlustej, vole, co se děje, jako, udělej se sebou něco. Tak je to říct smířlivě. Já bych to řekl takhle prostě, jako normálně, protože to je fakt, jako, že jo. A on by se jako urazil asi, jako, nebo víš, a přitom jako je to bohužel jako jenom konstatování faktů a ty ho nechceš jako urazit, ale říct o někom, že je tlustej přece, nebo že hej, ty vole, seš vyžranej, tak mně přijde jako OK, protože prostě je to fakt, jako, jak mu to chceš jako říkat jinak? Proč by si měl kolem něj chodit jako v rukavičkách, ale nepřibral si trošku, nebo jako víš proč? Já bych mu řekl, ty vole, ty jsi blahobytnej třeba, nebo bych mu řekl, ty jdeš objemovku, viď, kamaráde. No když se u toho takhle budeš smát, vole, no, tak jako jasný. Jo, a vlastně mu řekneš to samý, ale nezraníš ho, no. No zraníš, podle mě, jakmile na to poukážeš a přijde mi právě, že to hnutí toho body positivity se ti snaží vštěpit že bys na něj neměl jako poukazovat.
Víš, jako, že bys neměl mu to vůbec jako naznačovat, abys ho náhodou právě nezranil, jako, nebo aby náhodou se ho tak to nedotklo. To je nejlepší říkat to těm lidem za zády. Prostě. Takže takovouhle společnost se tady vypěstovali, no. že nejvíce mluví o tom, kdo se jde zrovna vyčůrat. Jakmile se vrátí, tak ty vypadáš výborně, a když tam nebude říkat, ty pičo, že se taky Přesně. A to mě jako mrzí tohle z toho, protože jako, hele, já taky nemám problém s tím, když se mi lidi budou smát, vole, já nevím, že mám hubený lejtka. Jsem s tím prostě jako smířený, že mám ty nohy jak špejle od nanuků. Jsi krásný člověk. A taky je to moje chyba, že třeba na nich nepracuju víc. A taky je to moje jako víceméně vina, že jsem to takhle jako dopracoval, jo. Ale mám to v sobě jako srovnaný, že prostě jsem něco udělal špatně, nesu si za to ty následky, jsem s tím prostě smířený, že mám nohy jako štaflík a špagetka. A vím, jako proč to je, co bych pro to měl dělat, ale jsem s tím smířený a vím, že mě to nějak jako nepoškodí. A potom, ne? Ale když by jsem věděl, že mám 150 kg a ty by si za mnou přišel a řekl bys mi, vole, že jsem vyžraný prase, tak by jsem se na tebe jako nenasral, jako, nebo... Jenom, že řekneš v ten moment, ale by si prostě řekl, že to víš, ale že nevíš, jak z toho kruhu ven. Jo, a to je právě dobrý. A já si totiž myslím, že spoustu lidí, ale jako fakt je tady 10,5 milionu lidí, jo, aktuálně. A já si jako troufám říct, že z těch 10,5 milionů lidí klidně 6 milionů potřebuje pomoc, ale nemá vlastně komu říct, neví komu říct. Všichni jsou hrozně busy, všichni žijou svoje prémiové životy, jezdí na dovči, dělají tupláky v práci. A prostě ten život je tak extrémně, hrozně rychle, rozběhlej, že pomoc někomu jen tak nebo zadarmo, ty vole, je úplně nepředstavitelný v dnešní době. A ta společnost na to ale hrozně doplácí, protože spoustu lidí potřebuje pomoc a nemá komu říct. A nebo se najde odborníka, ten odborník na ně bude mít čas za 2 měsíce, on potom bude hodinu u něj v ordinaci, ale pak odejde. Ne, já jsem tohle téma já řeším přes 10 let, protože já jsem ti říkal, že jsem byl obézní jako hodně. Jo. Já mám 1,68 m, něco takového. Teď mě teda hodně bolí zádech, mám o několik centiáků míň, si myslím. A měl jsem 110 kg. Jo? A já jsem byl poměrně chudý jako dítě, že jo, pak jsem teda dělal obchodního ředitele, takový aristokratický život, jsem prostě žral klobásy, pil jsem víno, žral jsem ideálně jenom večer, že přes den jsem nějakou stresy, že jsem mi chtěl blejt a tak dále. Až jsem se takhle prostě jako vyžral. No. A pak jsem našel novou partu a prostě jsem špeky vyměnil za svaly. Bylo to super, dělal jsem spartanský závody, predatorský závody, různé noční běhy, kruháče, TRXa a byl jsem šťastný za každý jeden kopec, který jsem si vyběhnul bez zadýchání. Protože jsem najednou z těch svých 110 měl 75 kg a měl jsem prostě sílu. Jo? Zpevněné tělo, všechno super. A tehdy jsem potkal moji holku, ze kterou mám 2 děti, která taky hodně sportovala. No. A já jsem jí říkal, pojď, já ti vymyslím firmu, udělám ti prostě, bude se to jmenovat Správný směr, Lepší život, něco takového. A ty prostě budeš ten člověk, který bude obcházet ty lidi a budeš fakt chodit k ním domů, podíváš se, co mají v ledničce, co mají v mrazáku, půjdeš s nima na ten nákup, naučíš je vařit, zdravý žrádlo, ten mix toho, co potřebuje na tom talíři, naučíš je dejchat, naučíš je se cvičit tak, aby se neskurvili a vlastně vychováš je v tom, aby pochopili tyhle věci, protože my jsme lidi, kteří žijou ve společnosti zmasírovaný ohromným marketingem všeho, který ti řekne, chceš zubnout, tak proto hlavně nic nedělej, věř mě, kup si tu tabletku a zubneš, kup si tady ten prášek, kup si tohle, kup si tamto a furt vlastně něco kupuješ a vlastně utrácíš prachy a furt seš tlustej a furt seš nešťastný, jo. A ten doktor ti nepřinese nic jiného. Co ten doktor prostě, on není s tebou doma, on neví, jak ty žiješ. Co udělá, on ti dá do žaludku balónek, vole, nafouknutý. No tak to je pecka, no. No, to se dělá často teďko. A funguje to? No nefunguje samozřejmě, protože jako tam se furt nezmění ten psychologický aspekt tady té nemoci. A kolik to stojí takový balónek na tu žaludku? No tak to budou nějaký 10 000, možná 100 000 položky. 100 000, ne? No. Ale spíš jako si myslím, že je tady furt jako velký tabu toho mít jako psychologa a bavit se s někým jako nějakým odborníkem o svých problémech. Jako. Mě to taky teda odrazuje, ale... No, dobrý, tak s kým bys si o tom chtěl povídat? Jako dobrý, těch kamarádů, kteří by byli uvědomělí a kteří by si s tebou dokázali povídat nějaký psychologický bázi je hrozně málo. Protože každý je vypláchlá jako duše
která je ráda, že si odmaká svoji 8 nebo nedej bože 12 v práci, doma se postará o rodinu, uvaří a jde jako nějak tak jako spát aspoň na vole 6 hodin. Jako. A druhý den zase. A druhý den znova. A jak má mít jako prostor na to si povídat s tebou o nějaký tvojí debilní obezitě, když seš debil a vyžral ses? A nebo o tom trápení obecně. Nebo o tom trápení, když sám jich má 3 prdele. Jo. Mám dva jako kamarády, který vím, že vždycky, když bych potřeboval, tak prostě to pro mě udělají třeba. No. Ale úplně tím jako nechci zatěžovat, protože ví, že mají svých problémů dost. To je ono. Ale o čem mluvím je, že když si chceš koupit boty, tak jdeš do krámu a vybíráš si z 50 bot v ten daný moment. A když potřebuješ si s někým popovídat a nevíš, jak to chodí, jak to funguje, tak jak máš filtrat toho odborníka, jak víš, že ten odborník je dobrý. A teďko, ty budeš čekat měsíc, 2 nebo 3, než za tím odborníkem se dostaneš. Psychologu je málo, no. Na první dobrou si, že to je debil, a jsi zase na začátku. Jo. A mám konkrétní případ. My jsme s mojí ženou vyhledali partnerskou poradnu. Aha. A protože moje paní to potřebovala narychlo řešit, měli jsme nějaký velký pain, tak našla někoho na Google, kdo měl zrovna čas. A ta ženská byla jako normálně, reálně jako magor. A ta ženská tam celou dobu poštvávala moji paní proti mně, byla jako extrémně stála za ní, cokoliv jsem řekl, tak jako otočila, dělala ze mě úplnýho debila a na konci řekla přímo, o co jí šlo. Ona říkala, nemyslím si, že jsem schopna pomoci vám oběma a podívala se na můj ženu a říkám, ale myslím si, že někomu z vás, kdybychom se stýkali pravidelně, bychom moci mohla. Ona si tam vyloženě šla pro tu svoji jednu klientku a já jsem se potom díval na recenze toho člověka a ta ženská měla jako asi 8% na Google z těch 100. A měla tam jednu negativní recenzi za druhou. Že tam chodila žena, která se stala kvadroplegičkou, jí tam přivezl manžel a ta psycholožka jí tam vysvětlila, že je zátěž pro celou společnost, pro tu svoji rodinu. Do píče. A pak volala nějaký jiný pacientce, že tam už měla být a ta pacientka říká, ale já mám s váma schůzku až za hodinu. A ta doktorka říkala, jo, máte pravdu, já jsem se spletla, tak přijďte za hodinu a říká, to už zase já nemůžu. Nebo jako ta doktorka říká, to už já tam mám ale někoho jinýho. A ta pacientka jí řekla, já jsem se stejně s váma chtěla dneska, že už vám chodit nebudu, protože mě je hůř, co k vám chodím. A ona řekla, klidně ke mně nechoďte, ale najděte mi náhradu za sebe. Co? Jako, a tak u toho člověka my jsme jako byli teček s razítkem, s certifikátem. Skvělý. A jako hele, ale trošku mi tady to připadá, že to je trošku jako s těma fitness trenérama, protože je spoustu fitness trenérů, který si udělají teda ten kurz s vidinou toho, že super práce, budu tam očumovat kundy, budu tam moc šahat jako na pěkný buchty, ale ten zájem o to cvičení a o to pomoct těm lidem... Nebo třeba když to je homosexuální kauš, tak může na pinďoury. Přesně. Tak to dělají tady s tou vidinou, ale skutečně ten zájem o to fungování třeba, řekněme, toho těla nebo něco podobného, tam jako není. Já neříkám, že jsem nějaký jako extra odborník jako na to v žádném případě. Pozor, když jsem byl s Honzou minule v Metropolis Ličín, tak jsem mu říkal, že se mi nedaří zubno, i když jako cvičím, chodím na kruháče, 2hodinový kruháče a on tady použil těžký kalibr a řekl slovo kortizol. A v ten moment to byl pro mě bůh, protože prostě řekl takovou jako bombu těžkou, takže jsi dobrý. Aha. Ale myslím si, že s těma psychologama to bude jako hodně podobný, že si spoustu z nich, neříkám, že rovnou třeba těch psychologů, ale těch osobních koučů, vole, těch poslední dobou je jak houby po dešti. Všichni si udělají nějaký rekvalifikační rychlokurs, vole, od sociálky, nebo já nevím, od úřadu práce, nebo odkud to je. A najednou jsou všichni osobní koučové, kteří ti budou radit. Takže ty k němu přijdeš na hodinu a půl, nevíš o něm vůbec nic, nevíš, jak ten člověk protože žije, ty mají čas. Jakou má rodinu, vysypeš tam teda za tu hodinu 3, 4, nevím, kolik to stojí ty věci. Klidně. A jdeš teda spráskanej a zjistíš, že ten člověk je úplný debil. Jo, že ale v podstatě toho fitness trenéra, ten fitness trenér prostě jako má víc toho času. V tom konkrétním fitku mají tu stěnu s těma fitness trenérama, jsou tam popsané ty zkušenosti, jak dlouho se to věnuje a tak dále. Tady u těch psychologů nemáš barák, vole, plný psychologů. Musíš koukat na ty recenze, jako to opravdu funguje. Chodíš někam? Ne, nechodím. Ale když vybíráme nějaký jako doktory, ať už je to, já nevím, gynekolog pro moji paní nebo cokoliv, vždycky koukáme na ty recenze. Tak vždycky koukáme na ty recenze, jako aby jsme věděli, k komu jako jdeme. Ať je to odběr krve debilní nebo cokoliv. Jako no. Zubaře jsme hledali snad
2 roky, než jsme našli to, kterýho mi vyhovuje. Já jsem vystřídal třeba 6 zubařů. Já jsem obešel, protože máme v rodině člověka, který má problém jako s nějakým dávivým reflexem a podobně, tak jsem mu chtěl pomoct tím najít jako dobrýho zubaře a obešel jsem já osobně asi 3 nebo 4 zubaře, se kterými jsem měl konzultaci o tady tom člověku, abych mu to prostě vysvětlil tu situaci, že potřebuje individuální přístup, bla, bla, bla. A takhle jsem jich obešel několik, prozkoumali jsme desítky recenzí, než jsme našli toho, který opravdu bude OK. A od té doby máme klid prostě. Ale co má zubař společně dávivým reflexem, já tomu nerozumím opravdu. No, když má někdo dávivý reflex, to určitě možná někdo z vás třeba zná, když má někdo dávivý reflex, tak ti vadí, když ti někdo hrabe do huby, vole, těma špejdlema a podobně, jo. Takže se začneš dusit, dávit, máš pocit na zvracení, jo. A běžná návštěva u zubaře je potom pro tebe jako noční můra, jo. Takže musíš, třeba někdo to zvládá jenom v sedě, ale přitom většina zubařů tě chce položit, prostě, protože to jinak neumějí. Většina ti tam chce dávat takový to roztahovátko, ale lidi s dávivým reflexem to nedávají. Špachle do krku nic, gumový rukavice někdo nesnese, aby měl ten zubař a blablabla. Těch věcí je spoustu a ne každý zubař je ochotnej mít ten individuální přístup. Protože my máme naučený takovýhle postupy a tak to prostě kurva musí být, vole. Vy toho potřebujete sedět, to já nedělám. Já dělám jenom v leže, máte smůlu. Jo, okay. A ten zubař může mít superový recenze. Já tam potom přijdu, tady tomu vysvětlím, to já nedělám, to já nemůžu. No čili, jako abych se vrátil tomu zpátky, tak já jako se cítím před svou 40 jako hodně rozsekanej. No. Ale nevím, jakým směrem se vydat, aby ten člověk za to stál prostě, jo. Samozřejmě, dokud nezačnu ten proces, tak se nikam jako neposunu, jo. Ale mám jako vyloženě obavu, že vynaložím úsilí, prachy a čas za někoho, kdo bude stejný dement, jako byla ta kráva, u který jsme byli s mojí ženou. Ale tak jsi to viděl, že jo? Tak ty jsi potom přečetl ty recenze a viděl jsi, že to je na píču. Takže když teďko se podíváš na ty recenze dřív, už jsi rozumnější, tak už najdeš někoho normálního. Tak doufejme, no. Nechceš být můj psycholog? Budeme si povídat častěji, ale. Tak jo. Jakou máš taxu? Zadarmo, jsi kámoš. Super. Já ti vždycky o tom provezu tady v mojím fake taxi. Paráda. Každopádně mě by zajímalo, jako co tady na to říkají jako lidi, jestli si to jako uvědomují třeba, že jako problém, víš, tady to. Já si totiž myslím, že lidi už žijem v takovém kafemlinku, že nemají moc. Ale koukej se, já jsem to samozřejmě dal, že jo, kde to mám? Tady. Já jsem to dal samozřejmě na Instagram, že jo, pochopitelně. A dostal jsem na to, kromě toho teda, že, hele, abych vám to řekl tady, dal jsem tam otázku, jestli můžeme u 120 kilový paní mluvit o nějakém body positivity, jo? 120 kg paní a kolik měří? 208 cm? No to ne právě, že normálně klasický průměr někde 165 třeba, jo? Takže tam očividně 120 kg není prostě OK, jako jo? To nebudem si tady něco nalhávat. Těžký kosti nemá třeba, nebo... A 7% z vás, z těch dotázaných, si myslí, jako, že to je prostě body positivity, že to je OK. Ale 93% napsalo, že to jako není žádný body positivity, že bychom se tam neměli bavit o tom body positivity. A pak tam mám nějaké odpovědi, samozřejmě. Tady jich přišlo 77 ohledně toho. To je dost právě. A většina lidí tady právě napsalo, že to není OK třeba ani u muže, protože při 120 kilech prostě to tělo trpí, jako jo. A trpí, zabijíme se zaživa, proto by se to nemělo za mě, můj názor osobní, považovat za to body positivity v tom smyslu, aby jsme to říkali, že to je OK a že takhle můžete v klidu zůstat a být šťastný. Jo. No lidi nejsou šťastný. I když jako 100krát si můžu říkat, že body positivity je, ale nejsou šťastný. Někdo tady napsal, tolik nedávám ani na bench, na to, abych zvládl v náručí přes prach. No tady v těch poměrech stále už otáčí, ne? Že přes ten práh ta žena nese toho muže. Přesně. 120 kg tuku je hnus a 120 kg svalu už není téměř nikdy a není žena. Vys Věra Mikulec. Zdravíme. No, takže většina lidí právě se tady shodla tady na tom, ale samozřejmě to je jenom nějaký jako... Jestli měří 2,5 metru, tak v pohodě. Jasně. No to je pravda. Možná teda. No, protože ohrožování zdraví rozhodně není body positivity. Ohrožování zdraví není, a to bych tesal tohleto, no. Přesně. Zahálka je hrobem člověku zaživa, to už říkal Komenský v 16. století, nebo když žil. A platí to do dneška. Tady někdo píše, jestli to má třeba z nemoci nebo z vyžrání, že je rozdíl. Samozřejmě. To jsme řešili na začátku, no. To jsme řešili, ale pořád teda by se s tím mělo jako pracovat, s tím body positivity ohledně toho lásky k té naší jako duši. Že mějme se rádi za to, jaký jsme, a potom nás to bude svádět tomu, aby jsme prostě nebyli obézní, no. Takže to je tak. Já bych se na to tady šel někoho zeptat, protože mě to zajímá prostě, co na to lidi jako říkají. Mě by totiž zajímalo, jak to vysvětlí jako ty lidi svým dětem, jako. Víš, jakože
když by to jejich dítě mělo jako tu nadváhu, budou mu tvrdit, jako, že to je OK, nebo jako, jak mu to budou podávat? To by mě zajímalo, jak to ty rodiče prostě dělají. No, ještě to body positivity je potřeba, že to jde od zdi ke zdi. Že z jedné strany před 10-20 lety spíš jsme řešili hodně ty anorexie, a teďko jsme se dostali do druhého extrému, že zase řešíme tu obezitu. A furt nám to jako nějak nejde normalizovat. Rozumíš mi, jak to myslím? Jo, jasně, že fakt jako ta společnost se pohybuje z extrému do extrému. Jakože dřív se myslíš, jako, že modelky ukazovaly ty anorektičky? Já jsem byl dítě, no. Tak prostě jsem neustále v Bravíčku a v médiích a všude prostě nebyli obézní lidi, když jsme byli my děti. Jako bylo jich jako hrstka úplně. Jo? Tak byly ty anorektičky a tyhle ty holčiny. A dneska, o těch 20-30 let později, máme zase opačný extrém a máme zase strašně obézních lidí. Já si myslím, že spíš jako to jsou takový období, kdy se o některé té skupině těch lidí mluví víc. Stejně jako teďko se najednou víc mluví o těch transgender lidí, kteří mají k tomu sklony a dřív se to jako neřešilo. A podle mě to tady bylo vždycky. Akorát, že vždycky jsou období, kdy se o nějaký té skupině mluví víc se to vytahuje, nabalej se na to nějaký sociální hnutí a podobně a pak se to jako zveličuje a žene se to od extrému k extrému právě. Víš, že my jsme bradavice společnosti? Jak to myslíš? Jako? My dva? My dva. Protože my jsme 40letí bílí heterosexuální muži. A to je jako v dnešní společnosti podle mě jako naprosto neoprávněný a měli bychom chodit už jenom kvůli tomu kanálama. Tak to je přísný tohle. Jdeme se zeptat lidí? Jdeme se zeptat lidí. Jak byste se třeba dokázal vypořádat s tím, když by někdo ve vašem okolí měl nějakou větší nadváhu? Dokázal byste potom jako tomu člověku to nějakým způsobem říct upřímně, nebo jak byste se třeba k tomu postavil? Já myslím, že to je každýho věc a každý si musí zhodnotit, jestli mu to v něčem vadí, překáží, nebo zdravotně, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. Myslíte si, že ta obezita může mít na člověka jako nějaký zdravotní dopad? No, já si myslím, že to je značně individuální. Na někoho jo, na někoho ne. Já si myslím, že by každý měl mít určitou disciplínu a ta by se měla týkat všeho. Aha. A byla byste takhle schopná to vysvětlit nějakým způsobem třeba svým dětem, který by začali mít nějakou nadváhu a viděli by to třeba na sociálních sítích, že někdo to jako obhajuje, že to je v pořádku? No, sociální sítě ovlivňují samozřejmě všechny, to je jasný, a tu mladinu tak jako tak a s tím máme samozřejmě boj, ale určitě bych si stála za svým, že každý člověk má se řídit určitou disciplínu a ta disciplína by se měla týkat všeho, nejenom vizuálního nebo všeho prostě, práce, všeho. Bavíme se dneska v rámci našeho pořadu Hlas lidu na téma body positivity a zajímalo by nás, jestli, když byste měl ve vašem okolí někoho, kdož by třeba trpěl nějakou nadváhou, jestli byste byl schopný mu to nějak říct, konfrontovat ho s tím, anebo případně, když by to třeba bylo vaše dítě, jestli byste byl schopný mu vysvětlit, jak se k tomu má postavit. To je složitá otázka určitě. Myslím si, že by jsem byl schopný ho konfrontovat a snažil bych se samozřejmě nějakým způsobem, tím, že to je ošemetný téma, tak není úplně vždycky dobrý, aby ta konfrontace byla nějaká výrazná. Sám jsem měl nadváhu, sám jsem zhubnul, takže bych se snažil spíš tou cestou toho, že já vím ze své vlastní zkušenosti, o kolik líp se cítím a o kolik líp prostě jsem schopný fungovat během toho dne. V tom sociálním hnutí vlastně body positivity se hodně řeší, že bychom měli se mít rádi za to, jak vypadáme, bez ohledu na to, jak vypadáme a podobně. Myslíte si, že je OK, když třeba má nějaká žena nebo i chlap, to je jedno, nějakou větší třeba morbidní obezitu, že se má mít rád v tom stavu třeba, v jakým je? Vzhledem k tomu, že jsem zdravotník, tak i za mě to není dobře. Myslím si, že to je špatně z hlediska těch lidí. Myslím si, že to pak zachází hodně i do psychiky prostě a není samozřejmě jednoduchý s tím, už jenom to, že k tomu někdo dojde, tak typicky je způsobit nějakou psychickou újmu a nemyslím si, že je to v rámci. Nemyslím si, že to body positivity by mělo jít do takových extrémů, jako že když je někdo morbidně obézní, jak to je v pohodě. Když má někdo jako nějakou mírnou nadváhu, tak si myslím, že to jako není žádný problém. Ale jakmile to pak začíná zacházet do zdraví, tak už to je blbě. A i samozřejmě z hlediska zdravotnického, tak je ten člověk víc nákladný, je to daleko složitější, jakákoliv péče, prostě diabetes, který je s tím často spojený, tak je typicky úplně jako jedna z nejhorších nemocí, co může ten člověk mít, protože to navazuje na další a další nemoce. Super, moc vám děkujeme za váš názor. Mějte se hezky, nashledanou. No přátelé, tak jste to slyšeli prostě, no. Každý na to má samozřejmě nějaký jiný názor, ale všeobecně asi se
shodneme na tom, že nám to může být uprdele, je nám do toho hovno a že tady si to můžeme tak říkat sami pro sebe. A to je právě proto ten důvod, proč jsme si takhle udělali tady ten podcast, aby jsme prostě si mohli říkat, co chceme. Protože tady s tím třeba já konkrétně nesouhlasím, s tím hnutím body positivity, tím, jak se to bere. A z čeho to je financovaný? To já vůbec netuším. To platíme z daní? Tak já si myslím, že to je jenom to, že to je jenom jako sociální hnutí, nemyslím si jako, že oficiální nějaký hnutí, ale spíš jako takový postoj, jako. OK, víš? Statement k tomu, no, přesně že to je tak. V pořádku být vyžranej. Tak, tak. V pořádku to prosím vás není, protože to vaše tělo tím trpí, co jsme tady říkali na 100 způsobů a nepřejeme to nikomu. Naopak já bych teda všem přál, aby se milovali, ať jsou tlustý nebo hubený, ale aby měli takovou odpovědnost vůči sobě, svýmu zdraví, vůči okolí, aby s tím něco dělali, protože myslím si, že i spoustu obézních lidí potom, kteří trpí tu nemoc, tak tím zatěžují tu rodinu, která se o ně v závěru třeba bude muset starat, když jim to tělo postupně bude vypovídat službu. Pamatuješ si takovýto video, kde tý ženský ujel ten kočárek u toho auta a vjel jí do té silnice a ona nějak zakopla, protože měla nějakou nadváhu a ona nějak zakopla nebo něco a to dítě by jí bývalo rozšmelcovalo jako auto, kdyby ho nějaký chlap tam jako nechytnul snad. Ona nebyla schopná se totiž jako zvednout vůbec, protože nějak se něco udělala třeba s kolenem, řekněme, jo, nebo něco podobného, ale právě to poukazovalo na to a ten point toho videa byl v tom, že buďte v kondici, protože jste tady nejenom pro sebe, ale i pro své rodiny. Jsme tady pro sebe, pro své rodiny a já obecně dlouhodobě mám názor, že se z nás stává armáda tlustých bumblíčků. Že vlastně všichni budeme, často lidi budou tak hrozně vyžraný a nebudou absolutně schopní jakýkoliv obrany. Sebe, svojí rodiny, nikoho, protože právě budou jako ty mrožové se tam plavočit na té zemi, no. Ona bohužel jakoby ta doba, ten sedavý způsob zaměstnání a všeobecně ten sedavý způsob života k tomu trošku jako nahrává, že jo. Nedává nám moc jako prostoru na to, aby jsme pro sebe něco dělali a už vůbec ne na to, aby jsme pěstovali nějakou sebelásku a zamysleli se nad tím, že být vyžraný prase prostě pro nás není OK. Jo, ale v tom se mi líbila ta paní v té anketě, která říkala, že prostě to chce ve všem nějakou disciplínu. A mě tam zablikala kontrolka, že si nejsem jistý, jestli sám jí mám a to vychovávám děti. Je to tak. A jako já jsem sám sobě dobrým soudcem, neustále se odsuzuju za všechno možný, ale nejsem sám sobě dobrým koučem. Schválně nám dejte tady vědět pod video, co si o tom myslíte vy, jestli s tím souhlasíte, nebo jaký na to máte názor vy, na tady to hnutí body positivity, jestli to bere tím správným způsobem. A třeba nám napište, jaký téma další by se vám líbilo příště. Uvidíme se u nějakého dalšího videa, ať už tady nebo na sociálních sítích našich Hlasu lidu, kde můžete vidět ty výsledky těch různých anket, které dáváme, no a budeme se na vás těšit zase příště. Tak se budu těšit, mějte se pěkně. Čau. Ahoj.